Kamera běží? Jo. Tak poslední do cíle. Drží pánku. 20. Já to vidím tady. Pravá 2, 150. Pravá 6, krouží 30. Horizont, levá 5, dlouhá, na konci utáhne přes horizont. 70. Pravá 3, přes horizont, 100 dolů. Levá 3, 50. Pravá 5, kat trochu vytaháno. 70. Levá 4, nekat 50, pravá 2, 70, brzda pravá 7, štěrk. Pravá 7, štěrk. 50, pravá 4, 70, pravá 2, na horizont 30, brzda pravá 4. 100 narovnej, pravá 5, do levý 4, 50. Pravá 4, 30, levá 3, brzda, levá 7, štěrk. Levá 7, štěrk. Váže pravá 2, do levá 3, minus 70. Levá 1, 150. Pravá 2, do levý 1, 70, brzda, levá 7. Levá 7, do pravý 5. 30. Pravá 7. Do levý 7. 50. Pravá 4. Dlouhá přes horizont. Na konci utáhne do pravý 6. Pravý 6. 50. Levou brzda, levá 7. Váže pravá 3, 30. Pravá 3 utáhne do pravý 5 přes horizont 70. Pravá 4 váže, levá 1 váže, pravá 3, 100. Pravá 4, bordel moc, váže levá 3, utáhne do levý 4, dlouhý povolí. Dlouhá. Horizont tak. Váže pravá 1, váže levá 3, do pravý 3, 4. Levá 4, hned pravá 5, 30. Horizont 10, levá 7, bordel. Levá 7, bordel. 70. Horizont 30, levá 4, 30, pravá 6, odboč. Pravá 6, odboč. 100. Levá 3, tač, do pravý 3, 100. Horizont, brzda, pravá 5. 120. Levá 3, 70. Horizont, hned, pravá 4. Do levý 3. Na konci brzda, retarder, doprava. 70. Pravá 3, 50. Levá 2, do levý 2, přes horizont 70. Levá 1, do pravý 1, váže levá 3, přes horizont naděť, váže pravá 2, 100. Brzda levá 7, hned pravá 8. Výjezd levou 2, kat. Váže pravá 3, cíl. Horizont levá 2. Tak ti děkuju. Já taky. Tak jsme po druhý dojeli Budějovice. Ty vole. Po roce.